Úplně podivné čtvrti tu jsou prostě. Je tu čtvrt El Carmen. Tak my nevíme, kam se máme dívat dřív. Stará část Valencie je úplně úžasná. Wow, takovou fasadu jsem ještě neviděl, to musím skolím poklon. Já nejvíc na delfínky a žraloky. Já se těším. Já jsem jak malé dítě. Ahoj, tady je Monča a Tom. Oba jsme snili o společném životě a nevšedních zážitcích. Naším přáním je místo, ve kterém se budeme cítit dobře a zároveň poznávat celý svět. Pokaždé, když vyjedeme, máme pocit, jako bychom se vraceli tam, kam patříme. A proč to děláme? Možná proto, že lidé od pradávna píší své příběhy, nebo možná jen proto, že nás dohání čas a my si uvědomujeme, že nejsme věční. My jsme teď ve Valencii, přímo na Plaza de la Virgin a je tady katedrála valencijská, je tady kostel, kostel se jmenuje, myslím, že nějak Nuestra Señora a je tady i taková moc hezká kašna, která znázorňuje zavodnění řeky Turia, která už tady kdysi dávno byla a vyschla. A místo ní je městský park, krásný, rozlehlý, nádherný. No, my jak jsme sem přijeli, tak jsme si nejdříve mysleli, že jsme někde zabloudili, protože tady to okolí, které nás sem přivedlo, vlastně my jsme tady zaparkovali skútr asi 300 metrů daleko, tak ta cesta sem, tak to vypadalo jak nějaký Bronx prostě, takové, že úplně podivné čtvrti tu jsou prostě. Je tu čtvrt El Carmen, která je tak trošku známá tím, že je to takový něco jako malinko Bronx. Jo, přesně, člověk tak trošku má pocit, že ho každou chvilku někdo může přepadnout. No a těma uličkama potom dojdete sem a úplně wow, nádherné náměstíčko tady. Kouzelné, takže Vánoce ve Španělsku a teď konkrétně Vánoce ve Valencii u krásného stromu vánočního. Tak my nevíme, kam se máme dívat dřív. Stará část Valencie je úplně úžasná, je tady miliony světýlek a je to úplně bomba, to nemá chybu prostě. Atmosféra, stánky, lidi, zábava pro děti prostě a výzdoba a do toho ta historická část Valencie, ty věžičky a to všechno, ty historické domy tady v okolí. To je prostě bomba, fakt bomba a stojí to za to. Je to prostě kouzelné, nádherné a museli byste to zažít, protože tady opravdu to na vás dýchá tou vánoční atmosférou. Naprosto. Jsme nadšení. Vánoce. To je Národní muzeum keramiky, to je něco, ta fasáda, to přechází z toho zrak prostě, to byli mistři, kdo tohle to dělal a je to úplně úžasná stavba, takovou fasadu jsem ještě neviděl, to musím skolím poklonu prostě všema 10 prostě. Všem, kdo se na to podíval, protože je to super. To je famózní dům, tohle to fakt, to nemá slov.
jsme pořád ve Valencii a jsme před mořským akváriem. Otvírá se v 10, je to asi za 10 minut. Jsme před hlavním vstupem, zřejmě, stojí tu spousta lidí. A musíme si koupit lístky. Zatím nevíme, jestli je nutnost online kupovat, anebo koupit lístky se dá vevnitř. Ptali jsme se tady lidí, někdo má, někdo nemá, takže uvidíme, necháme to, až jak vlezeme dovnitř a jestli tam budou pokladny. A co je nejdůležitější, takže se na to strašně moc těšíme. Já nejvíc na delfínky a žraloky. Já se těším, Já jsem jak malé dítě. já se těším na úplně všechno a těším se z toho, že ty se těšíš, takže uvidíme, jak to dopadne celý výlet dnešní. Psali, že to je na několik hodin, takže jdeme si to užít. La entrada a las instalaciones por los tornos será a partir de las 10 de la mañana. Muchas gracias. To je mega. To je krásné, krásné, to je úplně nádherné, fakt úplně úžasné. Tady je spoustu žraloků a prostě ryb a já nevím čeho všeho, nějaké barakudy. Úplně takhle na dotek, jenom tak na dotek, žraloci obrovští, ale velcí, fakt velcí. A různé ryby, prostě je to akvárium dravých ryb. A je to úplně, to je mega, fakt je to velké. A je tady hodně, není to jenom, že 2, ale prostě, nevím, na co máte koukat dřív. Je to úplně boží, já jsem se úplně tak těšila, konečně jsem tady. Nádhera. Luxus, fakt luxus. Tak máme hotovo, máme za sebou skvělou prohlídku oceanografiku a nemůžeme srovnávat, protože jsme nebyli ještě teda, ale alespoň já, v nějakém delfináriu a neviděli něco takového, ale moc se nám to líbilo. Byly tam úplně skvělé zvířátka, mně se tam líbily moc běluhy a vystoupení delfínku taky fajn. Prostě všechno to bylo moc hezké. No, my jsme jakoby tušili, že to bude pecka, ale že to bude až taková bomba, to nás jako překvapilo, že fakt člověk tam šel s nějakým očekáváním a my jsme úplně nadšení, že na to předčilo prostě naše veškeré představy a je to udělané moderně, je to udělané pěkně.
A těch zvířat tam je fakt spousta. A co se týká lístků, tak lístky jsme teda kupovali na místě. Kolik stál lístek? Mi se zdá, že nějak přes 30 euro, ale nevím, 32 možná, nejsem si jistý. 30 euro za jednoho. No, Jo. plus minus. Tak nějak byla cena asi a báli jsme se trošku front, ale dneska je sobota, teda prosinec, já nevím kolika to je, 17, 16 a těch lidí tam nebylo moc. To je tak velký komplex, že i když tam třeba před bránou stojí 100-150 lidí, tak se to potom prostoru rozprostře, no, takže úplně to bylo na pohodu. A jak říkám, bylo to úžasné, jak říkala Moni, vystoupení delfinů, všechno prostě to bylo perfektní. Můžeme určitě doporučit, vím, že ve Španělsku je, myslím, i v Barceloně nějaké takové akvárium, ale to valencijské úžasné. Jo. Byli jsme oba dva poprvé, takže víme, že to prostě je skvělé, můžeme to doporučit všema 10. A v případě, že budete ve Valencii, tak tohle ne, že chcete, ale to musíte vidět. To by bylo věčná škoda odjet z Valencie a nenavštívit morské akvárium. Určitě to za to stojí. Opravdu. Tak, my se tady ještě procházíme, je tady ještě muzeum vědy. A je to takový komplex moderních budov. A je to tady teď takové zajímavé, je to takové hypermoderní, jakoby ty stavby. Všechno to na sebe pěkně navazuje, propojuje různé oblouky a já nevím co všechno. Palmičky a obrovské vodní nádrže. Jo, krásná architektura. Ale to na procházku to je taky super. Do muzea vědy už nejdeme, protože už bychom to nestihli dneska. A bolí nás nohy. Bolí nás nohy. Akvárko stačilo, měli jsme to tak cirka na, kolik jsme tam byli, 5 hodin. 5 hodin akvárium návštěva. Jo, a jsou tam úžasní tučňáci. Jo, ti byli boží. Ti byli krásný. Takový zážitek. Padal tam jim led na hlavu a skotačili tam a skákali tam do vody a vypadalo to super. Takže i pro děti, pro dospělé, myslím, že je skvělý zážitek. Normálně z výšky na ně padal sníh, led. Perfektně udělané. Jo. Prostě musíte vidět. To vypadá, kdyby si šla někam k někomu do baráku, že? Jo, že dobrý. Děli, doufujeme, že policie to tak nějak v pohodičce, při kávičce a chytá jenom darebáky a ne české turisty v pobytkách. A tady mají španělské dětičky své přání přímo na stromečku. Hele, super. Jsme se shodli, že jsme asi malinko závistiví, oba dva. Zkoušet, ale počítat s tím, že malinko se bude křivit pusinka. Určitě, koupíme si na tržnici a uvidíme, jestli mají lepší chuť než ty z našeho Kauflandu. Předek dobrý. Můžeš.